Luboš Jednorožec se narodil roku 1925 v Praze. Jeho rodiče byli živnostníci, měli kožedělnou dílnu. Luboš byl zamilovaný do Olinky. Zrovna měl jít na rande, když ho v září 1950 zatkla státní bezpečnost. Vyšetřovatelé ho obvinili z toho, že věděl o připravovaném útěku jejich rodinné známé a neudal jí. A dokonce jí pomohl s kufrem na nádraží. Luboš od soudu odcházel s 10letým trestem. Strašně mi to zdecimovalo, protože nikomu jsem nic neudělal, že za to můžu dostat 10 let. Tak proto v tom okamžiku já jsem se rozhodl, že tohle to nemůžu odsedět, poněvadž je to nespravedlivý, že se musím pokusit o útěk. Několik měsíců Luboš Jednorožec fáral v Uranovém dole. Napsala desítky milostných básní své Olince. Až spánek zavře moje oči, přijdi drahá ke mně v mých snách. Přijď slíbat moje slzy z mých očí, jež kanou na tě při vzpomínkách. V červnu 1951 probíhala na dole 12. rekonstrukce a vznikla v důlní budově úzká chodbička. Luboš si všiml, že se do ní dá při nástupu na směnu nenápadně vplížit. Ona byla taková krásná hvězdnatá noc, vrátný. Tam je takový zábradlíčko a on na tom zábradlíčku sedí. Já jsem teď nevěděl, co mám dělat. On se díval přímo na mě, já jsem neměl moc času. Pomalonku jsem se skrčil a lehnul jsem si na tu silnici. Před jeho zraky jsem se přeplížil, teď je drátěnej ploc. Co jsem se já nadřel s tím, abych to přeštípnul, to si nedovedeš představit. Přestože jsem skautoval, tak jsem nevěděl, že ta vysoká zvěř je štěka. Chodil jen po nocích, vyhýbal se vesnicím a samotám. U Plzně udělal chybu, vešel do města, kde ho spatřila policejní hlídka. Oni po mně hned křičeli, abych se zastavil. Pochopitelně já jsem se nezastavil. Oni začali po mně střílet a viděl jsem, jak ty kulky narážejí na silnici a jak jiskry lítají od toho. A já jsem tak utíkal, že jsem narazil do toho drátěného plotu, že jsem si úplně sednul. Tak jsem se rychle zvednul a utíkal jsem podél toho plotu až na jeho konec. A ten končil v poli. Ze starých rodokapsů si pamatoval, jak se nějaký kovboj schoval na mítince. Přitisknul se prostě k zemi, zabořil do ní i hlavu a pronásledovatelé ho neviděli. Na podzim 1952 sedí Luboš a Olinka ve vlaku do Železné Rudy. Čeká na ně převaděč, Hajný a bohužel agent státní bezpečnosti. Já jsem nepočítal, že by nešla a ona taky nepočítala s tím, že by nešla se mnou. Olga byla pak odsouzena na 4 roky, Luboš dostal ke svému původnímu 10letému trestu dalších 16 let. První trest odseděla Olinka, která v roce 1959 Luboši navštívila v Leopoldově. Přece ona nemá povinnost čekat na mě do 50 let. Ona si musí zařídit ten život tak, aby ho mohla prožít, když já ho nemůžu s ní prožít. Jenomže Luboš Jednorožec byl za necelý rok volný. Propustili ho na amnestii v květnu 1960. Olinka už měla svoji rodinu. 4 roky Lubošovi trvalo, než se oženil a vymyslel plán, jak utéci. S rodinou se pokusil v roce 1964 emigrovat přes Jugoslávii do Itálie. Co čert nechtěl, když už z kufry běželi přes pole na dosah italských hranic, jela kolem jugoslavská policie. Režim už byl přece jenom mírnější a tak Luboš dostal rok a půl v Leopoldově. Definitivně byl propuštěn v roce 1967. Zbalil rodinu a tentokrát úspěšně prchnul až do Spojených států amerických.
S Olinkou se už nesetkal.